Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu pořadu Ukaž vránu. Ale tohle auto se nám přesouvá z Ukaž vrány do Airbus Classic Cars a přesouvá se proto, protože z toho ubohýho stavu, v jakém jsme ho kupovali, tak jsme z něj vykřesali prostě fáby, která si myslím má jakoby cenu. Jsme to posunuli do úplně krásný RSový fábie. Vlastně i díky tomu, že, jak jsem říkal, Michaelovi se to, ne že Michaelovi, ale na tuto část to bylo prostě bouchlý. Dám tam fotečku, abyste viděli to porovnání. No a nechali jsme to přelakovat, takže tady komplet bok. Při té příležitosti vlastně i tato fábie tak měla sežraný ty prahy, ty kapsičky, takže když už jsme byli v tom, nechali jsme vyvařit i prahy, prostě udělat to auto do topfu. Takže jsme posunuli jsme tuhle tu fáby. Ještě vám ukážu i ty světla, co jsme dělali, ty plíšky. Vlastně místo těch, hodně jste nám doporučovali, ať koupíme opravnou sadu. Tak při té příležitosti se tam dala opravná sada. No vy to tady vlastně neuvidíte, fora je v tom, že ta opravná sada je tam prostě vevnitř, jsou to takový černý bazneky. Tady je vlastně vidět kousek té opravné sady, že ten plastový držák je teďka napojený na to světlo. Buch. Takže fábie, prostě posunuli jsme ji do úplně jiného levelu. Takže teďka jsme uvnitř tady v Michalový RSový fáby. Co tady máš, Michale, novýho? Originální rádio s navigací Škoda DX, co se dávalo i do Volkswagenu. Takže tady vidíte, napravili jsme sem tohle rádio, který má takovýhle prapodivný natáčecí funkce, což je hezký třeba, když tam dáte navigaci, tak si to můžete natočit. Proč tam nemáme navigaci, Michael? Protože nám chybí vlastně ta GPS anténa a CDčko. A ještě, no, takže a já to používám jako obyčejné rádio. A můžeme dát výzvu teda, že by nám někdo došoupnul to CDčko, nebo co potřebujeme? No, tak to CDčko a pak dodělat to GPSku, no. A to je CDčko s nějakýma mapama teda, nebo? No. Dobrý. Poslední ale jsou stejně, já nevím, 2012 nebo kdy, a ty mapy už nejsou moc použitelné, takže to je spíš jako místo toho originálního rádia Symfony, co jsem tam měl. To sem líp sedí a je to trošku hezčí. No. Takže tohle to vypadá v té fábě prostě moc hezky. Jako byl docela problém to tam fakt nacpat, protože je tam extrémně málo místa a každý kabel, který tam přečnívá, tak jako fakt jsme to tam museli naprat. Kdyby někdo narazil na CDčko s mapama, dejte nám vědět, docela bychom to brali, aby jsme tam aspoň tu navigaci měli, i když s neaktuálníma mapama. Dobrý, teď když povystoupíme, tak tady máme další upgrade, který provedl Michael. A tady vlastně, když se podíváte, tak máme zupgradeovaný tapecí rungy. Dali jsme odsaď pryč ty ošklivý, máme je schovaný, aby jsme prostě měli originál tapecí rungy na RSO, ale jinak Michael, kde jsi to vytáhl? Z nějaký faceliftový fáby na vrakáči. Mně se jako trošku víc líbily, že nejsou takový hladký, že ta struktura nějaká obyčejná. Tak jsme to sem dali, no. Takže vypadají mi hezčí, no. Je to teda z faceliftový fábě. No. Tamhle se podívej, jak to vypadá přes celý auto, úplně. Jako opravdu jsou jednoznačně hezčí než ty šedivý. Přišly mi takový moc obyčejný, no. Takže jinak to bylo asi, je to od roku 2006 se dělali tyhle sty, nebo zhruba tak. Není to podstatný. Ale kompletně jsme vyměnili teda sadu těch tapecí rungů. Takže to byl takový další upgrade. Jinak, co ty koberečky, ty si na ní zakládáš? No, vzadu nějak chyběly, tak se sehnala sada komplet koberečků originálních. A my jsme je neměli předtím? Předtím jsem měl jenom přední. Takže já originály ještě, jsme sehnali. Takže já to ještě vytáhnu. Vlastně čekali jsme na to nějakou dobu. Nebylo to jednoduché tu stýpka dostat, ale takhle vypadá originální kobereček RS, který už konečně máme vzadu.
No a to jsou všechno akce, které jsme provedli. A ne, aby to auto se dostalo do Airbus Classic Cars. Ale jak jsem říkal, Airbus Classic Cars jsou prostě auta už opečovávaný, jsou to hezký auta. A každý z vás se může dostat, kdo má prostě nějaký zachovalý kus. Vlastně my, co to auto jsme kupovali. No bylo tam dost věcí jako kosmetických špatně, no i blatník třeba fakt po bouračce jako od srnky, takže to bylo, nesedělo to s tím nárazníkem a podobně. No. Jako můžeme to v podstatě zmínit, my jsme to kupovali ve finále za 40 nebo za kolik? 45 tisíc. Takže 45 tisíc, ale byl takový vrak vlastně. Už je tam vlastně nový předek prakticky celý blatníky, jsem sehnal oba dva nový kapotu. Nárazník je vlaku. No. Bylo to naše první RSO a tenkrát jsme si řekli prostě jo, tady za dobrý prachy RSO, mělo přesně svoje vady, tamhle bylo řachlý od té srnky, tady bylo schnilý samozřejmě u těch blatníků ty prahy a chtěli jsme jenom jezdit, chtěli jsme si užívat toho RSA, takže jsme prostě šáhli po levném autě. Ale teď, když se na to podívám v současnou chvíli, tak to vypadá hodně luxusně. Začíná vypadat hodně pěkně. No. Že jsme udělali vlastně to, co jsme nechtěli, nebo to, co já úplně nerad dělám. Jo. Radši pak koupím auto v lepším stavu, než koupit auto ve špatném a dělat z něho hezký. A to jsme vlastně udělali, takže to stálo prachy, ale jako ten výsledek je nádherný. Prostě je to nádherná RSová Fabie, ty kola tomu hrozně dodávají. Asi jediný, co jsme sehnali ten RSový podvozek, tak ten tam asi dáme. Časem půjde, no. Je to i nízký a... No a hlavně díky tady tomu podvozku, co tam je teďka, tak vlastně na každém retardéru jako škrtáš Praze. No. Je tam ještě nějaký jiný upgrade, který krom toho, že jsme vylakovali auto, udělali interiér? Je tam toho hodně, ty xenony jsme museli, že jo, jeden sehnat a... Všechno jako, je tam dost věcí, co se udělalo, kola se sehnaly, že jo, tyhle spidery. Hmm. Vlastně ve finále se s náma skontaktoval ten první majitel toho vozu, který to auto zakoupil v Praze. Nebo v autosalonu Klokočka. V autosalonu Klokočka a to auto bylo snad druhý prodaný v Praze RSO. Takže mělo by to být druhý prodaný RSO v Praze a on nám poslal fotky na e-mail, já doufám, že to vytáhnu pro vás. Nebudem zastírat, vlastně to auto bylo historicky několikrát bouraný. Jednou teda se to povedlo jakoby nám, i když ne vlastní vinou, ale ten původní majitel to měl rozstřelený taky a byla to jako totálka. Na nuseláku. Byla to totálka na nuseláku. Já vám tu fotku sem vrznu, jestli fotku nevidíte, tak jsem ji nedohledal, ale takže to prostě auto má svoje zažitý. A i přesto jsme ho uvedli do tohohle z toho stavu. Jsi z toho nadšenej? Jo, já jsem. Nečekal jsem to, že takhle rychle bude dodělaný do nějakého původního vzhledu. Já jsem nečekal, že vůbec bude dodělaný do původního. Tak já jsem se bál, že do toho potečou prachy a to se taky stalo. Ale ještě se to dalo. Ještě se to dalo, jo? Co? tak hele, dalo se to, no. Ty prachy prostě se daly, no. Nebylo to nejhorší. Nebylo to nejhorší. Takže vážení přátelé, řekněte, jestli jsme to RSO neposunuli na vyšší úroveň. Hrozně se mi líbí. Michael, spokojenost? Já jsem spokojený. Tak jo. Takže vážení přátelé, to jsou nové informace o tom RSE, který jsme koupili za babku. Ani jsme netušili, že to dáme do této fáze. A je to tam. Takže kdo má další podobný kousek nebo nějaký takovýhle krásný auto nebo nějaký příběh, tak se nám ozvete a u dalšího videa zase někdy. Čau.